FIFO, ještě jednu, jede, dělej. Lež tam, ale kecej. Tomáše, Tome, ukaž to. Ne, to zítra ne, jenom, jako neříkám, že to... Tome, ještě tam byla kucaky, Tome. To viděla zítra? Tome, ještě tam jsou dvě krále, vole. Hej, poslouchej, a kdyby jsi zlehnul a roztahl no... Ne, já jsem chtěl, že... Jo, víš, jo. Tome, a když si sedneš, když si sedneš a roztahneš nohy... Tak ti budeš čupu, vole. Nechtěl jsi? Nechtěl jsem vůbec. Oh. Běž ty, my tě vyfotíme. Jednu fotku si dám. Jednu fotku si dám. Jednu fotku si dám. Ty vole, to je nebezpečné, pozor. To je jako gerová, vole. Hlavně nezvedej bachor a nohy. Lež, tak jak jsi. Tome, ty se trepíš. Ty se bojíš. Polož ty bachor na zem. Počkej, já si, počkej, přiblížím, vydrž. No, ne, počkej, já jsem šel úplně k zemi, centimetrech. No, takhle. A rozlapkuje si na rukama. A nezvedej se. Nezmenej se! Vy jsi to nehodil ještě rychleji, ty hajzle. Už mi to. Počkej, zítra na sebe bolu a to vidíš ten náš. Naši zítra to bude zajímavé.